Onion bar. Dámy a pánové, bylo odstartováno a sledujeme vařící se vodu v koupališti Rolava. 50 borců začíná svůj pouzdr. František Ondruška, Honza Volár po boku dívějšího vítěze závodu Jegora Martinínka. František Kubínek a další čeští reprezentanti, díky za vaše podporování. Jakub Pohoda a další. Lukáš Václavík, thank you very much for cheering for all the guys. We have France, Israel, Ireland, Poland, a lot of countries coming here to Karlovy Vary to represent in the European Cup in triathlon. Zatímco ostatní závodníci skáčou do vody do třetího posledního plaveckého okruhu, ta vedoucí trojice už se blíží k závěrečné bojce, kde budou otáčet na levou ruku. V jakém pořadí to bude? Číslo 8, Raul Scholz Francie. Zajímavé právě se sedmičkou, budou kružovat. A číslo 1, Jonathan Browning, na čistoty. Durham z Velké Británie. Satou, Satoko Červenka. Za ní Honza Čelůstka. Celek Švárc. František Linduška. To je českých reprezentantů v tom hlavním balíku, to je dobře. Vidíme další a další závodníky. Honza Vár. Tady je Jakub Pohoda. František Kuměk a Laura Čegajs on the main group. You have to chase the top three. Dobře, pojďte, teď vám ujela kousíček za vás, pojďte.